druhém odpoledním workshopu, praktickém workshopu, který doufám, bude praktický, když bude poněkud méně workshopový, s názvem Podpora kompetencí neformálních pečujících a sledování dopadů při práci s pečujícími a rodinami. Moje jméno je Eliška Kodyšová, jsem moderátorka tohoto workshopu a proč jsme se tady vlastně sešli, to je taková klišé otázka. V podstatě, když mluvíme o podpoře kompetencí, ať už neformálních pečujících nebo rodičů, kohokoliv v rodině, tak z pohledu jak klientů našich služeb, tak i z pohledu donora je nesmírně důležité bavit se o kvalitě našich služeb, o bezpečí naší práce právě směrem k našim klientům. A právě o tom, jak tuhle kvalitu zjišťovat, jak ji ověřovat, jaký je vlastně zlatý standard v ověřování kvality a bezpečnosti naší práce, ale i o tom, jakým způsobem se dá s tím ověřováním kvality vůbec začít ve chvíli, kdy jsme malá organizace a kdy chceme vlastně získat zpětnou vazbu na svoje vlastní programy, které provozujeme už dlouhou dobu, tak o tom právě budeme mluvit teď do půl páté s našimi novými hosty. Já bych tady moc ráda vítala jednak evaluátorku Markétu Nikolovou, která je přišla z organizace Evoluj.cz, nebo je tady za Evoluj.cz, a která má velkou zkušenost právě s evaluací programů jak rozvoje kompetencí, tak i v oblasti sociální politiky. Pak tady vítám pana Václava Vosláře z MPSV, který je koordinátor evaluací v sekci právě Evropských fondů. Pak vítám Mirku Balkovskou, která k nám přišla už z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a která je tady za kliniku adiktologie a její platformu evidence-based programů nebo evaluovaných programů IPREV. A za Ministerstvo zdravotnictví je tady Petra Nováková, která bude mluvit o programu Triple B, který jsem právě Ministerstvo zdravotnictví v rámci projektu přivezlo a který tady pilotuje a implementuje. A naposledy, ale rozhodně ne, nejméně důležitá, je tady Jana Ryšková z organizace DOSA, která právě bude mluvit o tom, jakým způsobem podporují rodiny ohrožené sociální vyloučení a jak vlastně zjišťují to, zda jejich práce v relativně malé míře je efektivně působí právě na tyto děti školní úspěch. A já jsem Eliška Kodyšová, jsem z organizace Aperio a kromě toho, že budu tenhle workshop, tak mám taky stavovací nebo sledování kvality naší práce nějakou zkušenost. My jsme se přivedli program pro podporu partnerských vztahů PREP, který právě také evidence-based, to znamená založený na důkazech. V posledních 4 letech jsem byla členkou platformy Eurofundnet, kde jsme se zabývali mimo jiné právě i sledováním a podporou programů na podporu rodin a toho, jakým způsobem je sledován dopad. Takže můžeme se do toho pustit. A ještě než začneme bavit o podporě, já bych se ráda obrátila na vás, účastníky, publikum, a zeptala bych se, kdo je tady za poskytovatele služeb. Je tady někdo, kdo pracuje s rodinami s pečujícími? Nikdo, tak to je. Děkuju, dneska. Vy taky, bez vám. Kdo je tady za úřady, ať už krajské, městské nebo ministerstvo? Fajn, díky. Pak je tu někdo z výzkumu? A můžu se zeptat, odkud jste tady ostatní? Prostě neziskový sektor. Sociální služby, ale sociální služby. Běžně rodiče a z děti. Aha, ale takže jste vlastně taky poskytovala tam služby. Určitě, Jo, skvělý. Bez vám, tak jo, tak vás vítám a doufám, že vám tenhle workshop pomůže nějak zmapovat si, s čím, jak můžete vlastně pracovat s evaluací stále dopadu.
mohli byste třeba sdílet, protože jste se přiznali, že pracujete s rodiči a s rodinami, mohli byste říct, jakým způsobem sledujete dopad své práce právě na rodiny, jestli, jak to vlastně děláte teď v tuhle chvíli. Bylo vás tady několik. Ten kluci je přiúčastný za výzkum, ale my vlastně, když řeknete, poskytujete služby, tak jaký to je, mimo to jsem vzdělávatel, že? A zároveň mám pocit, že to je vlastně velmi společné téma, že poskytuju nějakou službu a právě ten feedback toho, jestli jsem, když znám češtinu, jako jestli jsem dala těm lidem to, co oni potřebují, a jestli to nějak pomohlo, jestli to posunulo, tak často zjišťuju tak, že se vlastně potom odejdou do té kariéry a vrátí se zpátky a já vidím, že třeba přímo pracují v tom oboru, do kterého jsme je vyslali. Takže takový ten návrat a že já mám náhled na to, že je to posunulo, tak je něco pro mě, co vidím, že jsem asi něco udělala trošku dobře. Jo, nevím, jestli je to něco, co ty služby vlastně sdílí taky. Že to je vlastně nějaká jako neformální zpětná vazba nebo nějaký jako přehled těch informací, které se k vám vlastně dostanou, nějakou neformální cestu. Výborně, tak nebudeme to tady dále zřejmě do tohoto tématu ještě hodat, když tak se dostaneme k tomu tématu dál diskuze. Jenom se zeptám, jestli jste někdo třeba přišli do kontaktu nebo používáte nějaký program, který právě je založený na důkazech, který byl ověřený výzkumy, má provedenou nějakou solidní evaluaci. Setkali jste se s nějakým takovým programem? My jsme tady měli program Trebrodí, který jste právě přivedl ministerstvo zdravotnictví. Je to ještě nějaký jiný program, který známe? Tak jo, tak určitě se k tomu dostaneme potom ještě dál. Je to díky za vaši odvahu a sdílet, případně jeden sdílet. Je to, myslím, pro mě bychom právě rádi věděli, kde jste, abychom tomu přizpůsobili právě i ty informace, které vám budeme, které o tom, o čem tady budeme mluvit. Takže já bych tedy už poprosila diskutující, aby zejména Markétu Nekolovou, mohla byste nám, Markéto, říct, co vlastně rozumíme sledováním kvality práce s rodinou nebo vůbec kvality naší práce jako poskytovatele a proč je důležité tuhle kvalitu sledovat? Děkuji za slovo, vítám vás tady a já vlastně navážu na Luci Vědovičovou, protože řekla přesně to, čím já jsem dneska chtěla zahájit. My v rámci toho skupení Evaluj.cz s mým mužem vlastně už spoustu let je podstatou té naší evaluační práce, že spolupracujeme s organizacemi a pomáháme jim vlastně ověřit, sledovat a ověřit, zda a jakým způsobem se vlastně ta jejich činnost zaměřená na cílovou skupinu, ať už jde o nějaký program vzdělávací nebo systematickou poradenskou činnost a jiné formy a vlastně intervence, tak zda a jakým způsobem vlastně reálně reflektuje ty potřeby téhle cílové skupiny. A také zda se pomocí toho programu vlastně daří u té cílové skupiny vyvolat nějakou změnu, nějakou sociální, behaviorální změnu v tom jejich chování. To znamená směrem, který samozřejmě je žádoucí a měl by pomoci té skupině v případě rodinám vlastně usnadnit a zlepšit jejich situace. V rámci tohoto procesu je naprosto nedílnou součástí sledování kvality a zejména potom těch přínosů a dopadů. Většinou spolupracujeme s organizacemi, které nějakým způsobem, nebo které byly založeny, vznikly proto, aby pokryly dosud státem neřešený problém, nebo reagovali na nějakou potřebu, kterou stát neplní z různých důvodů, nebo ji plní nedostatečně. V těchto organizacích se potkáváme s lidmi, kteří většinou na základě vlastní zkušenosti z terénu a
na základě své předchozí odborné práce vlastně se snaží pro cílovou skupinu dělat smysluplnou práci. Máme zkušenost, že těm, co se to daří nejlépe, tak u nich funguje, nebo v jejich organizaci poznáváme vlastně princip učící se organizace. To znamená, není to nic komplikovaného, ale vlastně to znamená, že berou jako automatické a systematicky vlastně ověřují, sledují a ověřují, zda to, co dělají, jakým způsobem to dělají, pro koho a s kým, vlastně má ten kýžený efekt. To znamená, že jsou zvyklí reflektovat si svoje zaběhnuté procesy, že vlastně ověřují, jestli se nezměnila, jestli se nezměnily potřeby, jestli v tom systému není nějaký nový hráč, který by s nimi mohl vlastně se podílet na tom řešení situace. Ale jsou takové, a to je důležité, nebojí se vlastně chyb. Jsou to lidé, kteří vlastně pochopili, nebo se naučili, nebo to mají, je jim to vlastní, že vlastně ty chyby, právě ty chyby, neúspěchy, vlastně vedou k tomu posunu. A pak samozřejmě je tady celá řada organizací, kde lidem není úplně vlastní tenhle ten způsob uvažování, přemýšlení a práce. A v takovém případě vlastně se potom můžeme zapojit my. A postupně, krok po kroku, opravdu od začátku vlastně pomáhat nastavit ten učící se proces v tomhle týmu a velmi, velmi inkrementálními změnami vlastně u nich dosáhnout toho, že za 2-3 roky vlastně ten jejich mechanismus fungování a podpory je opravdu založený hodně na tom učení se a posouvání se. Ještě mám nějaký čas? Tak a já jenom udělám takový oslý můstek k tomu, co bude následovat. Mluvím o sebeevaluaci, o tom, že vlastně ty organizace jsou schopné právě se sebe evaluovat tímto základním způsobem sami, ale pak samozřejmě tady máme programy nebo organizace, které zašly ještě dál a vlastně svoje programy a intervence založily na ověřených, většinou experimentem či kvazi experimentem ověřených postupech, programech a ty potom samozřejmě jsou takovou samostatnou kapitolou, která má velký potenciál se šířit, replikovat a vlastně být úspěšná celosvětově. Ale to potom, o tom bude hovořit už kolegyně Mirka. Moc krát děkuji vám, Markéto. Já bych se zeptala vás, Václav. Vy jste koordinátor evaluace právě na oddělení evropských fondů, máte na starosti právě evaluace v programech OPZ+. A já bych teď poprosila právě o prezentaci před panem Muslářem. A mohl byste říct, jak vlastně MPSV tady vystupuje jako někdo, kdo má garantovat nabídku služeb právě pro rodiny a pro pečující a jak pomáhá vlastně sledovat kvalitu a podporuje poskytovatele služeb? Dobrý den, díky za slovo. Určitě se o to pokusím, bude to v perspektivě toho operačního programu Zaměstnanost Plus, který já jako člen oddělení evaluací evropských fondů řeším některé výzvy, společně s kolegy se nějak snažíme pokrývat celý ten program a máme tu zkušenost tím a tím omezenou, takže úplně to nebude jako za MPSV jako garanta služeb, ale to, co my pozorujeme a snažíme se podporovat v projektech evropských soutěžních z hlediska evaluace a ověřování. Navážu na spoustu z toho, co už tady zaznělo, a něco trošku budu jako maličko rozporovat, přestože s tím souhlasím, ale vlastně pro nějaký tady myšlenkový proces, který bych rád, aby proběhl, tak dostaneme se k tomu. Takže jenom k té perspektivě. Nějak nám to tady nefunguje. Tak.
jenom v čem se pohybujeme, takže OPZ plus, co se týče podpory rodiny, mám tam to plusko v závorce, protože zatím řekněme, že to nejsou jednoznačně stovky projektů, kdybychom k tomu připočetli OPZ, tak to určitě jsou stovky projektů a další budou přibývat miliardy do služeb a velký převis žádostí podporu na tom lokací výzev. Máme dneska téma neformální pečující, takže ta výzva, která k tomu má nejblíž na podporu pečujících osob a sdílené péče, tak vidíte vlastně, že alokováno bylo 200 milionů korun na tuto výzvu. Bude navazující výzva, žádosti o podporu byly ve výši téměř 900 milionů. Z hlediska řídícího orgánu my se snažíme vyhodnotit, jaké jsou dopady těch našich výzev. Nastavujeme podmínky, včetně podmínek pro evaluaci projektů, kteří se rozhodnou, že chtějí evaluovat, nebo kteří volí takové aktivity, u nich je evaluace povinná. Takže sledujeme, že se tam může dít a děje se tam mnoho užitečného, ale úplně jako negarantujeme, že se to bude dít a z hlediska toho fungování operačního programu není tam žádná jako záruka toho, co ta výzva přinese. Je to hodně na tom terénu. A je to dané tím, že ta podpora z našeho pohledu v těch výzvách, tak jak jsou ty výzvy nadefinované, tak je poměrně obecná, málo zacílená a souhrně jako velmi obtížně vyhodnotitelná nebo ne našimi kapacitami, když se máme zabývat všemi těmi výzvami. Je to určitě k diskuzi, jestli je to dobře nebo špatně, obecná podpora málo zacílená. Myslím si, že by tam měl být prostor i pro nějakou zacílenou podporu, které přesně něco očekáváme a pak můžeme vyhodnotit, co si z toho vezmeme. Ale to je ta úroveň vyhodnocování výzvy operačního programu. A tam my se tedy snažíme taky učit se, taky jsme organizace, která bych rád by dělala vlastně učící přístup k vyhodnocování, nesledovat přísně jenom proces a dopad, protože to je někdy hodně těžké a s velkými rezervami, ale nějakou participativní metodu přijít na to, co si z té výzvy můžeme odnést jako organizace, která má nějakou roli v systému a která se ji snaží naplňovat lépe a lépe. No a potom se snažíme jít na úroveň těch jednotlivých projektů, které mají právě v klíčových aktivitách evaluaci a snažíme se podpořit v tom, aby ta jejich evaluace dávala co nejlepší smysl pro ně. My od toho neočekáváme úplně primárně ta data, ale že vlastně jim pomůžeme v tom, aby příště dokázali evaluovat lépe, aby si k tomu našli tu cestu. Je to přesně proto, že si myslíme, že světy realizace a evaluace jsou často v praxi daleko od sebe, a rádi bychom je prostě dostali k sobě, aby evaluace byla součástí realizace projektu, protože když se to neděje, tak nastává tenhle ten proces, který už mírně nastínila mě Markéta, že když vlastně nezbývá čas na tu evaluaci, tak chybí potom kvalitní podklady, ať už pro profesionalizace organizace nebo pro advokasy, a ta kvalita služeb z dlouhodobého hlediska stagnuje. Co tady máme pocit, že se osvědčuje? Určitě evidence-based přístup ano, ale já bych zdůraznil, že evidence není jenom tvrdá data, není to jenom nutně ty osvědčené metody vyhodnocování, o kterých třeba konkrétních nástrojích, o kterých bude řeč později, ale to kvalitní poznání může mít různé zdroje a není třeba se jako obávat toho, že protože neumíme konkrétní složitou metodu, tak nemůžeme dělat evidence-based přístup v rámci vyhodnocování a tvorby vlastně kvalitnějších programů. Určitě ale potřebujeme někoho, kdo nám dá ty zkušenosti s tím nastavením designu té evaluace a k čemu jsem si chtěl dostat, ale nebude na to čas, tak je nějaká strategická evaluace, to znamená uvědomit si tu svoji roli v prostředí v rámci toho, co dělám a teprve na to navazovat metody sběru dat a vyhodnocování, abych si dokázal tedy ověřit, že tu roli svoji hraju dobře nebo naopak mám někde nějaké rezervy. Takže ten následující snímek je jenom takový jako ilustrativní pro strategickou evaluaci, co to všechno znamená, strategický systémový přístup. Když tady máme dneska to téma neformálních pečujících, tak si myslím, že teda střebo do vlastních řad, že ministerstvo práce z hlediska tématu neformální pečující jako strategicky nepostupuje a určitě se o to snaží na mnoha rovinách, ale celkově vlastně spousta z těch témat, které tam vidíme jako součást strategického přístupu, každý z nich by stačil na vlastní konferenci, tak si myslím, že nejsou úplně zvládnuté. To je ten ideál evaluační. A poslední slide, omlouvám se, tak kdyby byla nějaká instrukce, co máme dělat lépe, tak dobře, díky. Takže tohle je náš přístup vlastně k tomu, jak se snažíme podpořit
ideálně strategické, ale rozumné tím, že děláme úvodní konzultace, diskutujeme nad těmi výstupy a chceme, aby tam byly nějaké prezentace závěrečných zpráv. A co nám přijde jako ty hlavní body rozumného přístupu k evaluaci, tak uvažovat cíleně a plánovaně, mít nějakou strategii, vlastně, co od toho vyhodnocení čekám, co na konci chci mít za ty informace, aby skutečně byl pro mě využitelný. Neformalisticky, to znamená snažit se přiblížit ty světy realizace a evaluace, nedržet to někde stranou, máme na to experta, ten nám to vyhodnotí, protože takhle to nefunguje, my potřebujeme přesně vědět, co ten expert dělá a proč to dělá. Komunikativně a součinnosti to je vlastně to též, aby to směřovalo pro toho příjemce a nějak odhadnout své možnosti. Tady jako takový pomoc, že není malých designů, i když si děláte malé vyhodnocení, které vám skutečně pomůže v jedné dílčí věci, tak si myslím, že to je obrovský přínos a je to mnohem lepší, než se utopit v nějakém složitém designu a složité metodě a pak vlastně nedostat ty informace, které potřebují k rozvoji té organizace. Moc děkuju. Tady vlastně zaznělo už na začátku, když Markéta mluvila, že je třeba vlastně naučit se pracovat s vlastní chybou, být ochotný vlastně se zdokonalovat a růst. A teď vlastně od vás zaznělo, že zároveň je třeba vlastně postupovat nějak strategicky, vlastně být si vědomí toho, čeho chce dosáhnout, a to nejenom na úrovni té organizace toho poskytovatele služeb, ale zároveň i na úrovni toho jakoby garanta nebo donora, to znamená vlastně státu. A o tom vlastně možná bude mluvit i Mirka Palkosková, která nejenom že zmíní jako určitý zlatý standard, právě programy založené na důkazech, evidence-based programy, což je termín, který tady zazněl a který určitě bude mnohé z vás zajímat, co přesně znamená, ale bude tady mluvit i o tom, jak jsme na tom vlastně v České republice, co se týče právě program, evaluace programů a výskytu programů založených na důkazech. Tak prosím, Jako. Dobrý den, já děkuji za slovo a děkuji za pozvání. Zkusím to teda vzít fakt rychlosti, protože máme omezený čas. Aspoň krátce k tomu, co teda vlastně rozumíme vůbec pod tím evidence-based. A trošku bych chtěla vytknout předem, že vlastně víc budu mluvit o metodikách, než o těch autoevaluačních postupech těch organizací. Ono to spolu nějak úzce souvisí, ale není to totéž. Je rozdíl vyhodnocovat si funkčnost vlastně konkrétního typu práce s klientem a potom nějakých celkových dopadů, které třeba jako organizaci dosahujeme. Tak jako první teda, co jsou to ty na důkazech založené, neboli evidence-based přístupy k podpoře. Evidence-based znamená, že ty postupy, které využíváme, jsou založeny na rigorózních důkazech i na datech, že je to vědecky podložené, že my můžeme říct na úrovni našeho vědeckého exaktního poznání v roce 2023, že ten program funguje, má ten výsledek, který chceme a tak dále. Zlatý standard jsou dvojitě zaslepené studie, což je standard ve světě. Znamená to vlastně standard, který aplikujeme třeba na léky. To znamená, tyhle evidence-based programy mají stejně ověřené účinky, jako to, co si koupíte třeba v lékárně na nějakou specifickou závažnou nemoc. A ještě na začátek, co je to ta metodika. Metodika je komplexní popis vlastně všech jednotlivých kroků, které jsou v tom postupu práce s klientem obsaženy, jenže nějaký jeden nebo dva listy papíru. Já jsem tady schválně dala pro zajímavost metodiky programu PPP, abyste si dovedli představit, jak to taky může vypadat, o kterém bude hovořit Péťa. No, takže to jsou velmi konkrétní rozsáhlé postupy. Teď, co bych ráda řekla, co teda je obsahem toho, co se vyhodnocuje v těch standardních evidence-based programech. Takže aby jsme mohli mluvit o úplném základu, tak je to bezpečnost programu a přiměřenost cílové skupině. To znamená vůbec vědět, že neubližuju. Může to vypadat jako samozřejmost, ale v Česku to samozřejmost není. Stále tady máme na úrovni primární prevence programy, které víme, že škodí, stále se používají, nikdo to nezakázal. Stále i v tom sociálním prostředí objevíme postupy, které víme, že snižují pravděpodobnost, že klient bude reagovat pozitivně a tak dále. Stále je používáme, takže úplný základ bezpečnost programu. Druhý bod je tedy efektivita, to je jasný, jestli dosahujeme těch cílů, které jsme si stanovili u těch konkrétních cílových skupin. A třetí bod je nějaká obecná využitelnost samozřejmě, aby jsme věděli, že ten program, který funguje tady v dolní hodě, tak bude fungovat i v horní hodě. To je úplný základ. Ještě jsem tam dala nahoru, že teda poznávacím znakem evidence-based přístupu je rutinní evaluace výstupů na úrovni příjemců služeb. Takhle to zní hrozně vznešeně, ale vlastně je to
hodně toho černý markéta, že u těch evidence-based programů je víceméně standard, že ty autoevaluační postupy, ty postupy pro ty organizace ke zlepšování jejich vlastní práce, jsou pevnou, nedílnou součástí těch programů, těch metodik. To znamená, vy obdržíte jako nějaké školení s metodou, jak pracovat s klientem a v rámci toho i způsob, jak vlastně se v tom zlepšovat. A teď to nějak nejde. Dobrý, už jo, už se to překlo. Další teda parametry, které sledujeme u těch evidence-based programů, je škálovatelnost, to znamená, jestli jsme schopni tu službu poskytovat dostatečně velkým měřítku. My se bohužel setkáváme s tím, že ty organizace, ty poskytovatelé služeb, investují znova a znova do vývoje metodik, který se nějak jako nešíří a který nikdo další vlastně nepoužívá a děje se to pořád vlastně dokola, takže patří k tomu i ta schopnost to předat dál. Potom fidelita, to znamená schopnost postupovat trvale v souladu s tou metodou, neodklánět se od toho, co je vědecky ověřeno. Další je tedy řízení kvality, to je právě ta schopnost sám sebe vyhodnocovat v tom procesu. A v neposlední řadě, pokud jsou to evidence-based systémy programů velké, tak je to populační přístup, to znamená řeší dopad vlastně podpory třeba tady v tomto případě rodičů nebo rodin na úrovni populace, kde je dobré začít, jaké cílové skupiny chceme zasáhnout a tak dále. To všechno může být součástí kvalitního vyvinutého evidence-based programu. Tady bych jenom ráda zdůraznila, že je potřeba si uvědomit, že u těch programů, třeba v sociálních službách, vlastně ta cílová skupina je potenciálně daleko větší, než to ty standardní sociální služby zasahují. A dokonce by bylo potřeba, aby ty sociální služby se přeorientovaly na širší cílové skupiny. To je jenom poznámka pod čarou. Protože je to trošku neefektivní začínat u vlastně národních cílových skupin. Tak teda v rychlosti bych jenom řekla, že v Česku v podstatě důraz na kvalitu metodik, to znamená ověření vůbec jenom toho, jestli jsou bezpeční, je v podstatě nulový. Jo, my máme napříč těma resortama existují standardy, to znamená to, jak jsou ty služby postavené. Bavíme se o povinné kvalifikaci pracovníků, takže třeba ve zdravotnictví, v oblasti zdravotnictví se bavíme o kvalifikaci samozřejmě rigorózní, potom nějakých akreditovaných programů, třeba terapeutických, ale vůbec nezkoumáme, co se reálně potom děje s těmi klienty v procesu. To stejné platí napříč vlastně těmi resorty. V případě HAO, ať to neprotahujeme. A chybí teda i základní kontrola vlastně bezpečnosti. Co bych řekla na závěr, je jednak teda, že ve světě ten standard ověřování je. V České republice ověření proběhlo pouze jedno, to je jenom jako pro zajímavost. Opravdu vědecké ověření, že ten program fakt funguje, je bezpečný a pomáhá, proběhlo v České republice jedno. Jo, ta dvojitě zaslepená studie, je to teda program Unplugged, ta studie probíhala kolem roku 2010, to je program vlastně primární prevence drogové, ale je zajímavé, že v těch intervencích je zahrnutá i práce s rodiči, i s těmi pečovateli. Tady vidíte odkazy, to se pak případně můžete zeptat na registr programů, které jsou evidence-based. Existuje ještě ve Velké Británii registr a v USA, který bych měl třeba v Norsku, ale tyhle dva jsou vlastně evropské. A v Česku v současnosti je budována vlastně platforma IPREV, která sleduje, začala u školství, ale sleduje evidence-based programy obecně, nebo vůbec umožňuje poskytovatelům služeb, když kupují nějakou metodiku, se tam podívat, jestli a jakými ověřeními ten program prošel, jestli je tam třeba aspoň ověření bezpečnosti. Závěr teda je, že pokud se ptáme, jestli budeme vlastně pomáhat, tak my to jako nevíme, protože my nemáme studie, na základě kterých bychom mohli říct, že teda fakt pomáháme. A rozhodně pomáháme jenom některým cílovým skupinám. Tady vidíte tři teda evidence-based programy, jejichž metodika je v současnosti v češtině. Jedná se o ten program Unplugged, který jsem zmínila, tam proběhla i ta RCT studie v Česku. Potom program Triple, který vlastně teď jsme převáděli jeden jeho segment na ministerstvo zdravotnictví, jo? Je to celý systém programů, takže o tom promluví ještě Péťa. A PREP 8.0, který teda rovnou bych tady vzdala hold za vlastně neuvěřitelný výkon Elišce Kodyšový, která jako soukromá osoba. Ne,
to bylo Aperio jako nezisková organizace. Aperio jako nezisková organizace pod patronátem Elišky, která Aperio dlouhodobě buduje, převeden program PREP 8.0, který je taky evidence-based a je směřován na podporu pro páry. A dobrý začátek bych ráda taky zmínila. Je to program, který taky je v češtině. Nicméně sám není úplně tak evidence-based, když se zakládá na prvcích jiných evidence-based programů, které řekneme jako přeja. Ráda bych pověděla, končím. Združně to, nebo předně je slovo na závěr a už to. Slovo na závěr, tady vidíte ve světě další evidence-based programy, které jsou zaměřeny na rodinu. No. A tady vidíte vyhodnocovací techniky, které můžete využít ve svých organizacích, to asi bude součástí diskuze. Takže děkuji za pozornost. Také moc děkujeme. Já bych poprosila, ještě až předám slovo Petře Novákové o další prezentaci. A Petra Nováková tady právě bude mluvit o jednom tom programu založeném na důkazech, právě programu Triple B, jehož část byla právě implementována ministerstvem zdravotnictví původně pod vedením Mirky do České republiky. Petro, mohla byste nám říct, jakým způsobem se vlastně v rámci Triple B pracuje s ověřením toho, jakým způsobem funguje, a jenom stručně řekněte, jak vlastně program Triple B, nebo na koho program Triple B míří a jaké má cíle. Tak děkuji všem, děkuji za celý hezký úvod, děkuji paní Kovišové za pozvání. Program Triple B je vlastně jeden ze dvou programů doporučovaných společností národů, tím, že už prošel prostě celým světem a funguje 30 let, tak se ví, že je to jeden z nejvíce ověřených programů, který má za sebou opravdu stovky těch studií ověřujících to, že funguje. A je to program, který se neustále vyvíjí. A tady je dobré říct, že vlastně ono to může fungovat v jednom místě a v jednom čase, ale jestli to bude fungovat za 10 let, to vlastně nevíme. To neví ani ty tvůrci programu, kteří to všechno dobře vymysleli. A pokud je to dobrý program, jako Triple B je, tak oni vlastně neustále ověřují to znovu a znovu. A pořád jakoby zpřesňují, dotvářejí a buď v tom kontextu, jak se mění společnost, jak se mění prostě náš život a všechno, jak se mění vědecké poznatky o našem mozku, vývoji dětí a tak dále, tak vlastně oni neustále zlepšují ten program a pořád ověřují, že stále funguje. Takže to je taky jedna z důležitých vlastností těch programů a Triple B funguje opravdu už 30 let ve 30 zemích a jsme vlastně strašně šťastní za to, že se nám podařilo ho sem konečně nějakým způsobem dostat, ač máme jenom jeden jeho program, tak i za ten jsme rádi. Vlastně správně by to mělo fungovat jako takový celý systém programů a je to založeno na pomoci rodičům vlastně zlepšit si svoje kompetence, můžou se toho účastnit i jakýkoliv jiní pečující. Takže to není jenom o rodičích, ale o pěstounech nebo o dalších osobách, když jsme to u těch pečujících osob, takže se to dá použít šířeji. A ten program vlastně může být použit jak preventivně, tak potom i jako intervence už i u nějakých závažnějších problémů. Problémy dětí. Přesně. Zabýváme se tím, že rodina potřebuje řešit nějaké problémy s chováním, jak to všichni známe. A dosud na to prostě nebyla třeba u nás nějaká efektivní vzdělávací metoda pro ty rodiče nebo žádný program, který opravdu by byl ověřený a mohli by jste toho těm rodičům dát a říct, pojďte do toho, tady vám pomůžeme, jak se stát lepším rodičem a jak těm dětem opravdu jako neobližovat a podpořit jejich vývoj. Tak teď to tady konečně je, děláme to na ministerstvu zdravotnictví. Náš cíl do budoucna by byl teda zpřístupnit další ty programy, ale v tuhle chvíli pracujeme s jedním. Je to takzvaně úroveň 4, skupinový program, kde vlastně dochází rodiče nebo jiní pečující ve skupině. A je to postaveno na 8-týdenním setkávání, kde systematicky se ty rodiče dozvídají a i prakticky se zkouší různé
a je to postaveno na principu minimální možné podpory, tak aby ti rodiče byli potom co nejvíce samostatní, na principu seberegulace, sebereflexe, takže oni vlastně potom vyjdou z toho kurzu a jsou schopní samostatně fungovat, nepotřebují se pořád doptávat toho lektora, prosím vás, jak to mám udělat, ale jsou schopní na základě toho, co se naučili, řešit další náročné situace, tak jak jim to v životě přichází. A ve kterém vypadá právě ta jak to vypadá? Sledování dopadu? My vlastně, protože TripleP je takto jako vyspělý program a tak dlouho tu je a funguje, tak máme k dispozici strašně moc nástrojů a způsobů, jak tohle to dělat. A ta evaluace, jak říkala Markéta, už je prostě v tom zaintegrovaná. Tam probíhá na skoro každé úrovni toho programu, jednak jeho implementace, pak i jeho realizace. Tam pořád probíhá nějaké sbírání dat, zjišťování, jak to jde, nejde, jak to funguje, nefunguje a ověřování. Ta evaluace je prostě interní součástí toho programu. Ten monitoring prostě a zpětná vazba pořád funguje. A tady jsem vám chtěla nastínit, vlastně, jak to může vypadat, kolikrát my vlastně přemýšlíme nad tím a zjišťujeme tu kvalitu a jak to děláme, jaké nástroje k tomu používáme. Když dám příklad, že vlastně přijde rodič do kurzu, vyplní nějaký vstupní dotazník, tak to je ta naše jako prvotní informace o něm, kde víme nějaký výchozí stav. To jsme na té úrovni první situace, kdy lektor komunikuje s rodičem, zjišťuje o něm něco a vlastně víme, jak na tom byla ta rodina, když vstoupila do toho programu. Potom ten rodič prostě probíhá tím kurzem. Už během toho si ten lektor o něm vlastně vyhodnotí ten dotazník a komunikuje s ním na základě toho dotazníku. Třeba mu tam vychází nějaké zvláštní projevy chování nebo stresu rodiče, něco prostě, protože ty dotazníky jsou standardizované, jsou vysoce jako kvalitní, Mirka některé z nich zmiňovala, je to SDQ nebo DAS nebo škála rodičovských kompetencí, to jsou všechno světově standardizované dotazníky a ten lektor už tím dostává spoustu informací navíc o té rodině, co se tam děje, může s tím rodičem potom komunikovat i individuálně, může třeba i odeslat do jiné služby nebo nějaké větší pomoci terapeutické, pokud se to z toho vyjeví. A já v tom programu pracuji jako implementační koordinátor, jo, tam je, když vidíte implementační koordinátor, to jsem já, tak já vlastně jsem další článek, kdo nahlíží tady na to, když ta intervence skončí, rodič vyplní zase ty dotazníky na konci, znovu, a teďka vidí vlastně lektor, vidí ten jeho pokrok, následně já vidím pokrok všech těch rodičů, čtu tu závěrečnou zprávu a říkám si, to je super, tady se nám podařila výborná intervence téhle rodině, jsme jako opravdu pomohli, já sice nevidím, kdo to je, jména tam máme jako anonymizovaná, ale prostě představím si přesně rodinu a už vidím, tady byli v červený, to bylo nějaký špatný, na konci jsou ve žlutým, super, povsunuli se prostě třeba, vyšili se o 50%, nebo byla tam nějaká prostě hraniční jako hodnota, bylo třeba riziko, že ten rodič bude s tím dítětem špatně zacházet, byla tam třeba nějaká hostilita toho rodiče vůči tomu dítěti a už tam není a já si řeknu super, mám z toho radost, lektor z toho má radost, vlastně to skvěle funguje jako naše motivační takový kolečko, kde vlastně strašně brzo hned po té intervenci vidíme, jestli nám to tam zafungovalo. A to je jenom jeden vlastně segment toho, pak se to dostane až k Markétě, která s námi pracovala a dělala pro nás evaluaci celého toho programu pilotního. A ona to tam vidí a taky z toho má radost a počítá nám ty procenta a dělá nám ty fokusní skupiny a rozhovory s lektory. Takže to třeba Markéta, to je ta trojka, jo? Vztah lektor, evaluátor, kde se prostě dostávají ty data k ní a ona to potom vyhodnocuje celé, v kontextu celé České republiky. Udělá nám tam hezký graf a my vidíme, jestli se nám to daří nejenom v té skupině v Chrudimi, ale že se to daří i jinde a že v průměru se nám to daří tak a tak. Takže to jsou ty souvislosti vlastně.
tak má vlastně od Triple P, které vlastně vygenerovalo tu metodiku, zároveň i různé nástroje na to kvalitativní hodnocení, nebo ví, že má nějaký checklist, kde si má ověřit vlastně zpětnou vazbou, že mu to funguje. Probíhá to na úrovni toho centra, mezi lektorem a vedoucím v centru a probíhá to pak na úplně nejvyšší úrovni, kdy i nás, jako implementátory toho programu, jako náš tým na ministerstvu, vlastně kontroluje Triple P jako dodavatel licence, jako vlastník toho programu, toho know-how, jestli bychom to dobře zaimplementovali, jestli se nám podařilo sehnat tolik center, tolik rodičů, vyškolit tolik lektorů a jak jsme byli efektivní. Zase na to máme spoustu nástrojů, které vidíte tady. A já bych to jenom okomentoval. Ten důvod, proč se tohle dělá, je, že vlastně, když máte nástroj, který se vlastně používá v takovém širokém kontextu u spousty poskytovatelů, spoustě účastníků, tak je opravdu spousta způsobů, kde se může stát, kde může jako dojít k nějakému uklouznutí, nedodržení té metodiky a je potřeba vlastně sledovat, jak, na jakém místě vlastně je třeba ten proces podpořit. Je to tak, Petro? Určitě, a my vlastně stavíme na tom sebe monitorování, jo, třeba u těch lektorů, vlastně lektoři, neděláme to tak, že já bych tam přišla a pak bych jim řekla, to jste udělal špatně, chodila bych tam do každé skupiny se dívat. Ne, lektor má takový svůj kontrolní seznam a podle toho jede a pak si řekne, aha, tohle se udělal, tohle ne, takže tohle musím s nima udělat příště, anebo tyhle ty věci, na těch musím ještě zapracovat a nějak to tam dostat, aby ten program splnil to, co má. Takže oni se sebe kontrolují hodně a je to prostě stavěný celý ten program, nejenom ti rodiče, že se vlastně jako sebe zlepšují a ta učící se jednotka, tak jednotliví ty centra, i lektoři jsou učící se jednotka. I my jako tým jsme byli dost učící se jednotka, protože jsme to dělali všechno poprvé. A teď třeba na potřetí můžu říct, že když jsme dělali třetí školení lektorů, tak už zase jsme byli o kousek lepší než na poprvé. Takže tady to sebeučení a práce s chybou a zlepšování, to si myslím, že to je to, co to všechno jako posouvá a že nedává, je to přirozená součást. A tak, jak to tady zaznělo, bych určitě chtěla, aby nezapadlo, že vlastně jenom tím, že se budeme všichni v něco snažit dál a s tou chybou pracovat a zlepšovat se, tak jenom tím se můžeme někam posunout. Dneskrát děkuju. Mně přijde skvělé, že vlastně tady teď takový problém jako Triple P a že to je něco, kde se můžeme vlastně my všichni, kteří pracujeme s rodiči, učit, jakým způsobem poskytovat podporu a zároveň, jak může ten proces evaluování té naší práce vlastně vypadat ve chvíli, kdy vlastně chceme ten program nějakým způsobem škálovat a dostat k dalším cílovým skupinám. A právě o to, jak vlastně vypadá nebo může vypadat dobrá praxe v menších organizacích, které nemají takový rozpočet jako ministerstvo zdravotnictví, které dostalo velký grant z Norských fondů, za který musíme být všichni vděční, protože teď tady máme Triple P. Ale my ostatní, co tyhle velké granty na evaluaci nemáme, tak právě to, jak se dá postupovat efektivně a přesto a tak, abychom se vlastně naučili z té své práce, kde děláme chyby, co je potřeba zlepšit, kde na čem potřebujeme zapracovat. Tak to právě bude mluvit Jana Rejšková z organizace TOSTA. Já poprosím o další prezentaci. A Jano, řekla byste nám, jakým způsobem vlastně jste ke sledování kvality své práce v TOSAře přistoupili a co vlastně TOSARA dělá? Děkuji za slovo. Taky jo, já se právě pokusím to vlastně vrátit hodně jakoby na tu úroveň té neziskovky, která na každodenně pracuje v terénu a která vlastně se taky chce nějak jakoby začít evaluovat a možná ukázat i na konkrétních případech, že jakým úplně jako jednoduchým nějakým základním způsobem to lze dělat, čímž absolutně tady nebudu to, co bylo řečeno přede mnou, ale myslím si, že to je nějaký proces, kterým ty neziskovky se třeba procházejí a že vlastně k tomuhle tomu všemu lze dojít, ale lze začít někde úplně třeba hodně vlastně na začátku.
Jo, tak jenom úplně na úvod, už to tady bylo řečeno, ale my jsme vlastně organizace, která se zabývá spíše vzděláváním a nějakým rozvojem dětí a rodin žijících v sociálně znevýhodněném prostředí. Vlastně hodně se zaměřujeme na to, aby ty děti i prostřednictvím budování třeba rodičovských kompetencí, aby potom byly úspěšní ve škole a následně i v životě. Pracujeme v současné době ve Slaném a v Praze a ročně tak s 60-70 dětma, takže to nejsou nějaké velké čísla, ale mezi ty naše programy patří vlastně i předškolní, tak jak se zaměřujeme na předškolní děti, předškolní vzdělávání v podobě nějakých předškolních klubů, aktuální dětské skupiny, potom právě větší balíky poradenství pro rodiče, který je zase zaměřený hodně na to vzdělávání a na vlastně i na to, jak ty děti podporovat v nějakém přípravě do školy, ale jak se i zorientovat v tom systému vlastně celým a co pro to sami ty rodiče můžou udělat, aby děti potom zažívaly ve škole úspěch. Zároveň děláme doučování pro samotné děti a další nějaké programy volnočasové a diagnostické a tak, které vlastně na to navazují. Pracujeme, nejsme sociální služba, ale pracujeme právě hodně v terénu, hodně chodíme do těch vyloučených lokalit a pracujeme i s dětmi, které třeba jinýma službama už propadly nebo propadávají, takže jsme takový hodně terénu vlastně. Tak a já jsem jenom chtěla tady, ještě než ukážu ty konkrétní nástroje, tak jsem vlastně chtěla jakoby říct, nějak nastínit tu cestu k tomu vyhodnocování nějakého našeho dopadu nebo práce s klientama a možná třeba pojmenovat to, s čím si představuji, že se asi potýkají třeba další organizace. Vlastně trvalo nám to vlastně hodně dlouho, než jsme ten dopad začali nějak vyhodnocovat nebo vůbec tu práci dívat se na ní z nějakého odstupu. Jednak samozřejmě proto, že jsme si mysleli, že na to nemáme dostatek personální kapacit, dostatek financí na to vlastně vůbec mít zajištění k naše služby. A právě jsme asi uvízli v takém pohledu toho, že nejdřív se dělá ta práce a potom se až evaluuje. Ze zpětného pohledu, když to vidím, tak si samozřejmě říkám, že kdybychom s tou evaluací začali i na úplně jako mikroúrovně začali mnohem dřív, tak třeba zrovna jsme ty služby mohli ještě rozvíjet nějakým jiným způsobem, možná lepším a možná by se nám třeba i schránili potom na to ty peníze, když to řeknu úplně takhle prakticky. Ale zároveň, i když jsme tušili, že možná bychom to chtěli dělat, tak jsme i měli pocit, že je to něco, co se třeba po nás tak trošku chce a co my v tom běžném provozu vlastně úplně nestíháme, nechceme. A taky jsme nevěděli, jak na to, že vlastně neměli jsme žádnou podporu v tom, jak to vlastně začít dělat, to, jak začít ty vyhodnocovat. Co nás vlastně k tomu potom nějak jako dovedlo, byla jinak asi naše vnitřní potřeba vědět vlastně, jak s těmi klienty pracujeme, proč se třeba nějaké věci dlouhodobě nedaří a přitom my si myslíme, že vlastně děláme dobře. Jak jsme byli hodně vlastně tý, jako uvnitř té práce, tak ta evaluace vlastně i potom nám pomohla se na to podívat z nějakého s odstupem, vlastně z nějakého nadhledu. Zároveň určitě ty data nebo nějaké jako statistické údaje po nás chtěli umlažit a i veřejnost, nebo často i jako kamarádi se mě ptali, tak kolik těch vašich dětí vlastně potom jakoby dokončí tu základku. A já jsem říkala, já vlastně nevím jako vůbec. Ale i když jako jsem tušila, že děláme maximum pro to, aby se to stalo, aby byly ty děti úspěšní, tak jsem vlastně to nedokázala úplně nějak podložit. A potom vlastně jsme cítili, že mohla byste nám říct, jakým způsobem vlastně přistupujete k té evaluaci, abychom vlastně viděli, jaké nástroje používáte, protože tady máte zmíněné některé diagnostiku předškolní zralosti. Jo. Tak já to možná asi rovnou ukážu na těch konkrétních příkladech. Ještě jsem jenom chtěla říct, že vlastně jsme potom, když jsme začali už nějak ty nástroje vytvářet s pomocí právě odborníků, protože
rámci platformy pro včasnou péči, která združuje podobné organizace, jako jsme my, tak jsme vlastně jako se shodli na tom, že ta evaluace je důležitá a spolupráce je platforma s evaluátorskou firmou, která nám vlastně pomohla to nastavovat, což bylo hrozně fajn. Tak jsme si vlastně... No, to vůbec nevidět. Je to hrozně rozmazený, ale nevidí to, já to nějak popíšu. Tak jsme vytvořili takovou sadu nástrojů, které byly úplně různý, které vlastně nějaký byly, že jsme je vymysleli od začátku na základě našich potřeb, nějaký byly převzatý, nějaký vznikly ve spolupráci s akademickou sférou, takže tím jenom bych chtěla říct, že vlastně to může být úplně ten vznik úplně na různých úrovních. A vlastně tak možná nejdřív popíšu tohleto, to je trajektorie žáka, kde vlastně je to nějaký nástroj, který nám umožňuje sledovat dlouhodobě, jakým způsobem dítě nebo ty naši klienti procházejí vzdělávacím systémem, kdy jsme si vlastně vytvořili nějaký milníky, které tady úplně nejsou teda čitelný, ale kdy, v kolik dětí dítě nastoupilo do mateřské školy, jestli nastoupilo do oficiální mateřské školy nebo do nějakého jiného druhu předškolní péče, jak nastoupilo do prvního ročníku, jestli měl odklad, jestli měl dodatečný odklad. A vlastně takovým způsobem je postihnutá celá vzdělávací dráha dítěte, kterou vlastně prochází všechny děti a je nějaká standardní. A my se vlastně díváme na ty jedna, právě ten nástroj nám ukazuje několik věcí. Jednak jakoby odchylky od toho nějakého běžný vzdělávací dráhy, potom nám ukazuje, jaký vlastně podpůrné služby třeba jakoby fungují v tom, aby to dítě bylo úspěšné. A vlastně přesně, jak už tady taky bylo řečeno, barevně jsou odlišení, tam se vždycky zadávají jakoby možnosti, jestli zelená je, jakože to je ten ideální stav, jakože třeba dítě dokončilo první stupeň bez odkladu úplně prostě v první škole, oranžová je, že vlastně třeba mělo dodatečný odklad nebo něco a červená je úplně nějaká hrozná varianta, třeba že přestoupilo na segregovanou školu, což se v případě těch našich dětí hodně často stává. A vlastně i takhle barevně potom vidíme jakoby ten průběh a vlastně tu jakoby kvalitu té vzdělávací dráhy zároveň. Nám to třeba i řeklo, dalo nějaký podklady pro nějakou advokační činnost, protože třeba si tam zaznamenáváme, do jaké školy ty děti nastoupily a vlastně vidíme třeba, v jakých těch školách děti, má většina dětí třeba dodatečný odklad nebo z nich přestoupily do segregované školy a vlastně to bylo pro nás třeba hodně důležitý mít i ten, jako, mít i pro tu advokaci nějaký data, byť takovýhle základní. Já moc krát děkuji vám. Mně přijde skvělé, že jste vlastně dokázali právě z vašich kapacit postupně dojít tady k tomu modelu sledování právě trajektorie školního vzdělávání, což má obrovské dopady právě potom na celou tu oblast, i na celou tu rodinu. A právě nějaký transgenerační přenos chudoby se velmi spojuje právě s úspěšností ve vzdělávání a to je velmi záslužná činnost, kterou děláte. Já vám všem děkuji za vaše příspěvky. Já bych se chtěla zeptat, když jsem to vlastně poslouchala, tak jsem si říkala, že na jednu stranu je skvělé vlastně začínat takhle jako v malém, ale na druhou stranu, pokud tady máme vlastně programy, které už existují, které jsou založené na důkazech, tak jakou výhodu má vlastně pořád přinášet nové a nové inovace, i když třeba pro specifické situace, a jestli třeba nejsme situace, kdy vynalézáme kolo. Mirko, že jsme postupně v situaci, kdy vynalézáme kolo. No to tak je, protože jako za dva roky si nemůžete vyvinout jako metodiku, která se světově testuje desítky let a víme, že je kulturně univerzální. Jo, na druhou stranu, abych zdůraznila rozdíl mezi perspektivou jako státu a perspektivou těch organizací, kde tohle, co říkám, vůbec nemůže směřovat nějakým snižování toho přínosu toho evaluačního procesu, který popisovala Markéta. Jo, ale to, že ty metodiky, které by se mohly využívat zpřístupněny, nejsou, to je víc jako záležitost, myslím, nějakého řízení, je to vrchu, protože to jsou nákladní, náročné projekty, které
jako to se asi nezaplatí a dělá, co může a používá ideálně ty nástroje, ke kterým se dostala. Takže kolovina je zároveň to problém organizací jako na této úrovni. To jsme vlastně viděli při té implementaci Triple B, která vlastně byla finančně velmi náročná. To šíření právě toho nástroje v České republice jako rozhodně nestálo nějakých pár stovek tisíc. Možná bych ale tady podotkla, že jako, co to je velmi náročné, jo? Že mi připadá, že ten diskurs, že je to finančně velmi náročné, to má jako znamenat, jako i kdyby to bylo pár štátnou organizaci. Ale otázka je právě, jako, jestli se to vlastně státu nevyplatí, jako potom investor takovýhle nástrojů. Jak je názor vás ostatní? Můžete se k tomu také vyjádřit, že jako, tvůj názor vlastně, ten už se vlastně vyjádřil. Václave, prosím. Taky si můžu, jsem tady za ministerstvo práce, vidíte se tu sekci evropských fondů, jako můj názor je, že se to rozhodně vyplatí. Ale vlastně, jako z mého pohledu, je deficit v těch jako kapacitách, které mají natolik jako designovat tu národní politiku v některých oblastech, aby určili, tohle je ta cesta, kterou chceme jít a tenhle ten program k tomu chceme využívat. To, jako, jak to vnímáme my, z hlediska evaluace výzev v operačním programu zaměstnanost plus se neděje, protože vlastně evropské finance se využívají na to, aby se zafinancovala nějaká bílá místa, která systém nezvládá pokrývat, standardní systém financování služeb přes kraje a nebudu do toho zabírat podrobnosti, ani to tolik nemluvím, ale jde o to, že ty fondy by šly asi využívat tak, že se teda zvolí něco, co chceme otestovat na větším vzorku a dáme do toho peníze, aby se tam použili tyhle ty rigorózní metody vyhodnocování, ale neděje se to a jako ty otázky, proč se to neděje, proč vlastně ta podpora spíš pokrývá více různých bílých míst a dává organizacím volnost, aby mohly realizovat a vyhodnocovat menší měřítku, tak na to odpovědět nedokážu, ale souhlasím s tím, že jako z mého pohledu analytického jak by se to vyplatilo. Ještě paní Kráce, já myslím, že to je úplně přesně, co jste řekl v tom smyslu, že jedna věc je ten program, ta metodika je jako taková, a druhá věc je udělat si vlastní vědeckou studii, to jsou dvě odlišné věci, takže pokud my proinvestováváme peníze tím, že platíme znovu a znovu organizacím, aby vyvíjeli, takzvaně vyvíjeli metodiky, oni nevyvíjí, protože to není žádný vývoj, to, co my tady máme během těch dvou let, kdy se to znova zafinancuje, tak tam se ty peníze ztrácí. A vy nepotřebujete plánovat, měli bychom si dělat velké studie, samozřejmě, dvojně zaslepé, experimentální design, jako měli, to je potřeba říct na hlas. Na druhou stranu, to není nutná podmínka toho, investovat pár milionů do převodu metodiky, která víme, že je otestovaná mezinárodně, víme, že funguje napříč zeměmi, víme, že na tom těch studií jsou třeba v případě typu stovky, myslím, že Incredible Design jsou tady podobně, měli jsme tam i další programy, takže oni už otestované jsou, to je svým způsobem legrační říct, že my v Česku to tady máme tak strašně jiný než celý svět, že si to radši vynalezneme znova, že garáži, anebo otestujeme znova. Takže jenom to jsou jako dvě různé věci, jo, ty RCT studie jsou něco jiného, než koupit evidence-based program. Takže začít se možná koupit evidence-based program. Jakým směrem bychom vlastně teď měli postupovat? A ještě, Petru, já bych dokončila to otázku, pak když tak se k tomu ještě vrátíme. Jaká by byla teď vlastně optimální cesta z vašeho pohledu expertů na tohle téma? Máme tady podporovat evaluaci těch stávajících programů, abychom vlastně zvýšili to, co tady už je, nebo je. Máme vlastně investovat do toho, že prostě vybereme, zaměříme se na nějaké na program pro tomu každou oblast, kterou chceme v České republice podporovat. Teď tady máme Triple B na podporu rodičovských kompetencích, je tady TED na podporu partnerských stavů, existuje ještě celá řada oblastí a chtěli vlastně nahradit ty stávající programy tak, že vlastně převedeme tu metodiku, vyškolíme lektory nebo poradce v té dané oblasti a pak to budeme tady poště nabízet. Tak podporovat evaluace v těch stávajících službách je vždycky dobře, samozřejmě. To na tom není nic k zpochybnění. Co se týče toho přístupu takzvaně populačního, tak je dobré si uvědomit, že existují evidence-based systémy, které tohle v sobě mají zabudované. Takže například začínáme mířit na cílové skupiny, které jsou dostupné z nás, kde můžeme zvýšit míru prostě prevence patologických jevů nebo rizikových. Například. Jo, ale tohle vlastně
záleží na tom, se podívat na to, jaký know-how je vlastně světově dostupný a jaký vlastně efektivní metody s populačním dopadem už byly implementovány, protože máme státní studie, kde byly rodiny podpořeny v TPP a v Americe, v Dánsku, že to bylo Incredible Years, kde se ukázalo, že nějaká třeba plošná podpora rodičovství, rozšíření podpory sociálních služeb mimo ty nejzávažnější cílové skupiny má obrovský efekt dopadu na celou populaci a v podstatě třeba i na ty úzké cílové skupiny. Takže já bych nerada říkala, že máme něco pálit, vůbec ne, ale když už ty peníze investovat, tak promyšleně. A to znamená to možná do ne jednoho programu, ale evidence-based systému, který pokrývá celý populační segmenty nebo rovnou celou populaci. Což například ten TPP je. Jo. Děkuju. Já bych se ráda zeptala ještě Markéty, jak se vzkýváte? Vy jste přece jenom evaluátorka, znáte to prostředí v České republice velmi dobře. Jak to vidíte vy? Já si myslím, že takový základní problém je, že u nás se prostě nepotkávají, nebo respektive, že se koncepce a strategie politiky pro rodinu, stárnutí a další ve zdravotnictví prostě nepotkávají, nebo respektive dělají se tak, že se dělají, protože se většinou musí udělat. A podle toho vypadá i ta tvorba, ačkoliv já musím říct, že se samozřejmě za těch 15-20 let, co se v tom pohybuju, i ta tvorba strategií výrazně zlepšila, a což znamená, že se do ní dostane mnohem více klíčových aktérů, kteří mají k té problematice co říct, a že už jsme úplně někde jinde. Ale přesto si myslím, že prostě se tady nepotkává ta oblast financování. V našem případě je hodně pro tu naši oblast evropské fondy s nějakou politickou, koncepční, strategickou úrovní. A tohle prostě se za ty roky, za tím, co máme možnost čerpat z fondů a co se u nás dělá, politika, veřejná politika zaměřená pro rodiny, vzdělávací, zdravotní, tak se bohužel nepodařilo příliš zlepšit. Takže přestože já jsem optimista a vidím opravdu zlepšení i v té sféře koncepční, strategické, na té centrální, krajské úrovni, tak prostě si myslím, že tyhle dva světy, nebo tyhle dvě oblasti se připravují přeci jenom stále odděleně a vlastně do určité a nebo do značné míry bez těch třetích osob, což jsou zase ty organizace, které u nás nějakým způsobem pokrývají ty oblasti, kde stát vlastně se nedostane, nebo ani nepotřebuje dostat, protože stát samozřejmě taky nemůže realizovat, zvládat a podporovat vše. To je můj názor. Děkuji vám. Petro, jste ještě chtěla něco říct, jak chcete zeptat, jestli pořád ještě... Jo, je to pořád hodná myšlenka, já mě trošku musím se ještě tady zkorigovat. Určitě předřečí. Já bych se podívala do zahraničí. Já myslím, že z toho, co vidíme jako příklad v těch zemích, kde třeba už 30 let něco dělají systematicky s programem jako TPP, což je opravdu krásný příklad, tak já bych následovala tyhle ty jasné příklady prostě zemí typu Dánsko, Švédsko, USA, Kanada, Nový Zéland, Austrálie, prostě velké země, které roky prostě pracují a vědí, proč pracují nějakým způsobem na tom, aby měli prostě celoplošný program, který má populační dopad, a dělají to proto, že mají prostě už studie i jako z hlediska efektivity finanční pro ten stát, které vždycky pak v poslední metě to teda tu vládu přesvědčí, že řekne ano, skvělé, takže tenhle program, když dáme třeba tu norskou studii, nebo dánskou, pardon, když dáme tady dětem 4 až 6 let, tenhle těm rodinám, tenhle program,
máme spočítáno, že prostě na každém tom člověku, který pak dospěje a stane se součástí jako toho funkčního systému té dospělé společnosti, my víme, že na něm ušetříme třeba 158 tisíc dánských korun oproti člověku, který byl v rodině, kde nebyl tento program jako použit. Oni si to spočítali, vyšlo jim asi 1,6 miliardy, tak si řekli, aha, super vlastně, protože ten člověk, který má lepší rodinu, v úvozovkách jako pozitivnější prostředí, ve kterém žije, lepší přístup prostě těch rodičů, pak má lepší vzdělání, lepší zdraví, získá lepší práci, dělá více peněz, je platnějším členem společnosti, nepotřebuje tolik dávek, tolik zdravotní péče, nezabije se, nebere drogy a tak dále. Oni prostě všechno tohle z toho už vědí, jo, že je větší pravděpodobnost, že ten člověk vydělává a bude se platně účastnit a nebude vysávat ten stát o ty dávky, o tu zdravotní péči a tak dále. Oni vědí, že se jim vyplatí, prostě už na to mají graf. Tam opravdu ty politici potom přijdou a řeknou, aha, tenhle ten graf mě přesvědčil, dejme do toho tolik a tolik, zaintegrujme tento program. Takže třeba Austrálie, to je vládní prostě program, letos investují asi 200 milionů dolarů prostě do toho programu, aby se ještě více rozšířilo, aby to tam prostě se více rozjelo, bylo to dostupné pro každého rodiče. A vědí, že ten efekt to prostě má, že to bude úplně nová společnost v úvozovkách za těch 20 let, kdy tyto děti budou prostě pracovat a vydělat, že by z nás všechny důchodce, jestli ještě budeme. Takže prostě to je ten pohled, který bychom hlavně měli udělat a musíme udělat. A měli bychom z takových programů, které víme, že 100% fungují, vyplatí se, udělat součást prostě vládní politiky, zafinancovat to, investovat do toho maximálně, aby jsme ten efekt viděli co nejdřív, protože on se bude projevovat postupně za roky. Jo, to je investice prostě do budoucna. Sice i teď už ty efekty budou samozřejmě vidět na těch dětech, ve škole a tak dál, ale ten největší efekt ve kvalitě svého života, dospělosti. A to stojí za to prostě do toho investovat. A tyhle ty menší programy, to si myslím, že je všechno skvělé. A to financování z EU grantů a tak dále. Ale to by měly být podle mě takové jako menší věci, specifické třeba pro tu zemi. Já nevím, můžu si představit někde nějaká menšina v nějakém městě, něco speciálního se tam děje, potřebujeme tam menšinu uprchlíky z Ukrajiny, něco. Proto jsme si vytvořili tento program, není na to nic ve světě, je to speciální situace, vzniklo nám to a my prostě chceme udělat a uvěřit, že to funguje. Vymysleli jsme si to tady, požádáme o peníze, uděláme evaluaci. Máme nový program, který se nám hodí na tu konkrétní specifickou situaci, kterou vlastně bychom jinak neměli třeba vyřešit. Takže takhle si to představuji třeba já, to byl velký gro, třeba tu péči o rodinu, pak nějaký minoritní věci. Jo, děkuju, že jste to takhle na závěr shrnula, nebo ne, ještě úplně na závěr. Já bych chtěla právě dát slovo ještě pánu Janu a zeptat se vás, jestli je něco, co by vám jako poskytovatele služeb pro rodiny pomohlo poskytovat službu v takové kvalitě, jak si vlastně přejet, co by to vlastně mělo být, kdyby to měla být jedna věc. Myslím si, že vlastně jako i tady s tím názorem nebo jako docela souzním, že je vlastně možná jako poskytnout nám právě nějaký ty návody, jak na to metody, jak to dělat tak, abychom se možná nemuseli proškolovat v něčem 5 let a za 10 let začít něco implementovat pomalu, ale aby to bylo dostupné i pro tu jako praktickou rovinu vlastně té naší jako aktuální práce, kterou si potřebuje pořád vyhodnocovat. Ale asi jsou to opravdu dvě věci, že jako rozumím tomu, že nějaký větší věci asi na ně si počkáme, možná i v tom prostředí, kde ani jakoby ta jako přímá práce v oblasti třeba nějaký včasný péče a podobně není ještě úplně jako nějakou jakoby běžnou věcí, tak možná i ta evaluace bude nějakou dobu čekat, ale zároveň tak mít možná i podporu udělat právě ty menší věci, které možná nebudou tak dlouhodobě a tak jako celorepublikově, celosvětově platný, ale možná nám v tu chvíli jakoby pomůžou vlastně to právě
práce vyhodnocovat, což já mám pocit, že se vlastně jako nějakým způsobem děje a že právě mně se třeba i vlastně líbí, že v těch projektech evropských a podobně, že tam jakoby ta evaluace vlastně, že jsme jako trošku jako poňuknut k tomu tu evaluaci dělat a jako myslím si, že je to dobře a že jako vlastně je na nás, aby jsme se toho nějak chopili, že ten směr tam je. Děkuji vám. Zbývá nám zhruba 15 minut, ještě než jako tady se může pokračovat diskuzi dál, chci se jenom zeptat, jestli máte vy, kdo jste nás doteď poslouchali, bez nějaké možnosti se zapojit, jestli máte nějaké otázky nebo komentáře, případně jestli chcete sdílet nějaké své zkušenosti. Ano, poprosím o mikrofon. Každý moderátor miluje lidi, kteří se tady. Víš, že pravda, že vlastně mám takový tři drobný komentáře. Jednak mě fascinuje, a to jsou jakoby provokovaný vaší diskusí, moc jsem se toho naučila, děkuju. Prvně mě fascinuje, proč u nás nefunguje Institut veřejných konzultací. Přesně to, aby jako někdy něco vyselo, tak jak to dělá Evropská komise Spojených států, Organizace Spojených národů, něco vyvěsí, čekají, jako kdo se k tomu mě vyjádří a vlastně pak s tím teprve pracují. U nás tyhle ty funkci vůbec zatím nefungují, doufám, že se to změní. Potom vlastně z toho, co tady zaznělo, bych byla ráda, aby se taky řeklo, že jsme jako společnost fascinováni čísly a když se nám rodina zlepší o 50%, tak jako já sám, ale pak máme taky kvalitativní metody, které vidím, že typicky právě v té veřejné správě vlastně nejsou pořád brány jako relevantní a jenom to, že nám někdo řekne, že to bylo strašně fajn a potom vlastně se to třeba jako neměříme dotazníkem, že to je taky relevantní. Mně přijde, že vůbec jako respektovat ty kvalitativní metody je něco, co bychom se ještě mohli naučit. A pak to už je taková jako boční poznámka, kdy bylo se mi to tady zaznělo a znovu se zopakovat, my jako společnost neumíme pracovat s chybou. A já to vidím u těch studujících, oni jsou i jako studující na vysoké škole naprosto jako paralyzovaní strachem, že udělají chybu. A teď my chceme po organizacích, aby se jako nepáli dělat chyby a tak. Tak to si myslím, že je obrovská práce před námi a samozřejmě začíná to ve školce nebo možná ještě v té rodině, jakože teda chyba se trestá a do dneska jsme tím prolezli. A myslím si, že to je taky něco, co bychom si ještě měli, aby tyhle programy jako fungovaly lépe osvojit, že chyba jako v pořádku a že je to ten výukový proces. Taky moc děkuji. Chcete někdo z vás reagovat na ty komentáře, paní Vyřičové? Václav, vy jste vlastně, když jsme se psali nebo telefonovali, jste mluvil o právě metodě kvalitativní metody sběru dat, vy jste měli něco říct. Já bych teda chtěl určitě podepsat to, co jste říkala o práci s chybou a vlastně o vzdělávacího systému. To si myslím, že by mělo zaznívat na každé konferenci, na každém panelu, všude znova, protože to vnímám jako obrovský deficit celkově fungování v nás v společnosti. Nebál bych se to takhle úplně zobecnit. Takže děkuji za to. Co se týče kvalitativních metod, já jsem se to snažil taky v té prezentaci naznačit, že jako evidence-based určitě ty programy jsou, je dobře, že jsou, měli bychom je přebírat, měli bychom se učit s nimi pracovat a aplikovat je s těmi, co jsou, ale nebral bych, že evidence-based program je určitě něco, co musí být jako RCT, kvalitě zastavené studie a tak dále. To beru. Evidence-based přístup v budování intervencí veřejných politik a takhle si myslím, že vlastně může jako sledit z těchto národů, protože je to mnohem lepší, než jako k tomu nepřistupovat na základě poznání, ale jenom na základě intuice. Ani tu intuici bych nepodceňoval, ale vlastně jako když je to jenom na intuici aktuální politické garnitury a na další 4 roky to všechno bude úplně jinak, tak se opravdu nikam neposuneme, to samozřejmě jako přeháním, takhle to není. Na druhou stranu jako nějakou evidenci držet a i tu kvalitativní, jak říkáte, tak si myslím, že je strašně důležitý se s tímhletím učit pracovat, že jsou různé situace, různé programy, různé věci, které potřebujeme ověřovat a vždycky na ně designovat ten správný přístup. My teda, abych se dostal k tomu konkrétnímu, se pokoušíme v rámci vyhodnocení výzvy na podporu rodin nebo ohrožených dětí, rodin a mladých dospělých, tak uplatnit přístup Most Significant Change, který určitě je spíš to kvalitativního světa a vnímáme to jako takovou participativní metodu, že tam nejde
čísla nejde skoro vůbec, nejde ani o to, co řekne ta závěrečná zpráva, ale hodně o to, co všichni ty aktéři, kteří se v rámci toho zapojí, protože všichni stakeholders, kteří se zapojí, už v rámci sběru dat, pak vlastně se podílejí na zpracovávání těch dat nebo na jejich jako filtraci a interpretaci vlastně v týmových jako skupinkách se ty data interpretují a pak vlastně výstupy těch diskuzí, těch argumentací, tak to je to, co se dozvídáme, co si z toho bereme. Vlastně každý účastník, který se do toho zapojí, tak už si něco odnese z toho procesu, nejenom, že potřebuje dostat tu zprávu a tam si přečíst, co se teda má dozvědět. Takže to je nějaký náš přístup, asi tu metodu blíž přibližovat, to by bylo asi na dlouho, jde tam o nějaké příběhy změny, o sledování vlastně, jak jednotlivec pozoruje, že se na něm projevila ta intervence a vlastně diskutování, kde třeba to zabralo tak, jak jsme si předpokládali, kde naopak třeba byly nějaké rezervy, kde by to potřebovalo jako jinou intervenci. Takže je to o tomhle tom hodně jako rozhovorová metoda, potom nějaká skupinové rozhovory a v rámci nějaké struktury před filtrace vlastně těch závěrů, těch jednotlivých mikrodiskuzí. Takže tohle se pokoušíme, ale hodně je to v zárodku. Jako opravdu zkoušíme, jak na to vůbec zareagují ty stakeholders, protože my potřebujeme, aby se toho chtěli zúčastnit, aby do toho chodili a aby v tom vnímali taky tu přidanou hodnotu. A je to jako proces pomalý, tak myslím, že máte pravdu určitě v tom, že jako fascinace čísly a ono to ale souvisí se s tou politickou rovinou, kde prostě to číslo jako má tu vypovídací hodnotu, je to ta síla. A zároveň, aby se to dostalo vlastně vůbec k tomu decision maker, tak je to číslo jako rychlejší než nebo většinou asi, určitě se dají kvalitativní výsledky interpretovat i tak, aby byly taky průrazné a tak aby měly ten zásah, ale myslím, že zase ve veřejné zprávě jsou lidi, kteří vědí, jakoby, kde použít kvalitu, kde použít kvantitu a je to nějaký proces, který věřím, že se všichni učíme. Děkuji. Mirko, ty jsi také chtěla reagovat? Jenom velmi krátce k těm číslům, jo, že tam je asi potřeba odlišit, kdy pomáhám tomu klientovi ve smyslu toho poskytovatele služby, organizace. Tam můžu s nás použít kvalitativní metodu a řekněme, že i já třeba tam příklad v psychoterapeutické praxi si třeba nemyslím, že musím vždycky ty klienty jakoby vyhodnocovat, jo, nebo hodnotit, jestli ten člověk používá vyložení evidence-based metodu. To je dobrý příklad toho, že se můžeme dívat i na jiné parametry. Na druhou stranu, pokud se jedná o populační přístup a jsme prostě na fóru jako ministerstva práce a sociální věci, a potom jsme se pořád měli dívat jako přistoupit k celý tý populaci, k celý tý zemi, tak my si nemůžeme hrát na to, že nás nezajímá, jestli ten program nám snížil agresivitu vůči dětem, jestli nám snížil hyperaktivitu u dětí, prostě snížil, nesnížil a podle toho se rozhodneme. Všechno ostatní je jako iracionální a možná v tomhle tom případě bych jako se nevydávala do nějakých jako riskantních bod toho, že čísla taky nemusí přece mít vypovídací hodnotu, jo? Je to svým způsobem hazard se zdravím těch lidí, jako nedívat se na ta tvrdá data. Takže chápu, že se toho bojí lidi v těch rezultech, zejména proto, že pro spoustu z nich by to taky znamenalo, že třeba to, co dělají, nemusí být. Markéto, ty seš na to strašně říct a mě to zajímá. Je taky. Jenom mi to evokuje to, na co jsem myslela v minulých minutách, že prostě bohužel ten strach z těch chyb a omylů a zvolení špatné cesty je i na těch rezortech. A právě hlavně na těch rezortech. To neznamená, že na nich působí, že to jsou všechno lidi, kteří, když si s nima povídáte, tak většinou zjistíte, že oni vědí, co by bylo potřeba změnit, jak jinak pracovat, jak lépe pracovat a tu službu odvádět. Ale problém je, že tady se prostě s chybou na té systémové politické úrovni neumí pracovat. U nás se neumí omluvit politici, že jo, vrcholově. Neumí uznat chybu, tady je to opravdu selhání, ale to je nesmysl. A já si myslím, že prostě jo, v tu chvíli skutečně slovo evaluace je strašák. Protože tam chtě nechtě se vždycky, kromě úspěchů, kromě toho, co se povedlo, se naprosto logicky musí objevit i něco, co se nepovedlo, co se muselo změnit. A projektu, které si můžou dovolit uznat v průběhu, že tohle byla špatná cesta, ale už víme jak, a změnit to, no zkuste se to. Jo, to je velký oříšek. A myslím si, že tohle to je
oblast, ve který bychom si jako společnost a veřejná státní správa, všichni vlastně, měli opravdu transformovat a pak to tady může opravdu jako se začít vyvíjet jinak. Marketo, tohle je hrozně zajímavá myšlenka, jo? To, jak vlastně ta práce s chybou prostupuje, nebo ta neschopnost pracovat s chybou prostupuje celou tou hierarchii. A já vlastně, když pracuji s rodiči, tak jim vždycky říkám, že to, co oni nemůžou naučit své děti, něco, co sami neumí. Jo? A vlastně, když se to jako promítneme úplně ze zhora, tak vlastně ve chvíli, kdy jako poskytovatel je kontrolovaný té služby, neumí pracovat s chybou nebo nemůže pracovat s chybou a zároveň ten, kdo zajišťuje tu službu, kdo garantuje službu, je to třeba ministerstvo nebo ještě někdo další, také neumí úplně pracovat s tou chybou, tak si říkám, jak potom vlastně naučíme děti a rodiče s tou chybou pracovat. My to učíme. Naše chybce je určitě, ale fakt začíná to v rodině a ve škole. Takže potřebujeme rodiče a ministerstvo školství, aby s tím něco dělali, s těma rodičema děláme my a naše školství budeme muset apelovat, aby se zapojilo, že bez toho to nepůjde. Je to opravdu tak, jak říkáte všichni. A metoda pokus omyl, to prostě dělá pár střelců, kteří si hrozně věří a nebo vědci, že tak musí pracovat, ale jinak se k tomu vlastně nikdo neobrání. Jako bojí si přiznat tu chybu, bojí se, jak se budou ostatní na někoho, protože udělali chybu. Je to fakt strašná škoda, ty lidi to hrozně pokud. A my se to třeba snažíme fakt oblokovat v těch rodičích, máme na to takový postup, kde oni se sebe hodnotí, co s nimi řešíme, překvapují situaci, oni řeknou, co se jim povedlo a vlastně na čem to dál zastavět a co se jim vlastně trochu nepovedlo, že by to mohli příště udělat líp. A ten nehodnotící přístup k tomu jenom konstatování, to se povedlo, super, to už umíme, na to budeme stavět, to se nepovedlo, to budeme to příště způsob udělat, tak přístup třeba toho lektora k těm rodičům, jo, to se učí, to se trénuje. Teď máme školení lektorů, tento týden to probíhá, já tam jsem jenom nohou. A ti lektoři se to musí učit, aby to mohli naučit ty rodiče. Jo, to je opravdu proces, vidím, jak těm lidem to jako jde těžko a pár dní tam na tom pracují a pak jako si to dají a fakt jako jsou schopní jít dál a předávat to. A když to dá ten rodič, předá to těm dětem a předává se to. A za chvíli bude těch lidí, co umí pracovat, s tím daleko víc. Dobrá zpráva, děkujeme za to, co děláte. Máme vím ještě další ruku. Dobrý den, jenom tak zde mám spolu hlas. Já to mám takový jako podot, že to není až tak chyba, že my jakoby s chybou pracovat umíme třeba těch sociálních službách a neziskovkách. Ale my musíme plnit ty projekty. To, co je napsané v té žádosti, pokud já se v roce 22 k něčemu zavážu a pak zjistím metodou svojí, že to nevyšlo, tak to v tom projektu nemůžu přiznat, protože bych musela dát se dotaci. Máte pravdu. Ne ve všech samozřejmě, ale prostě jsou projekty, kde jakoby musím naplnit to, k čemu se zavážu. Ať počet klientů, ať místa, která navštívím, třeba jiné kraje, a nemůžu tam prostě napsat, že jsem tam nebyla, protože toto téma se tohoto kraje vůbec nedotýká. Toho donátora to bohužel nezajímá. Takže to není jako jenom chyba, ale i systém. Jo? Já si myslím, že já dokážu uznat to, že jsem netrefila téma vhodné pro seniory, ale když to někde jakoby svývím, tak už to pak musím za každou cenu držet. A v tom je to jako hodně, hodně náročné. Děkuju. Ještě, myslím, tam se dělá paní Ojezku, že jsem hlasila, nebo jste někdy předmět, tam jste. Já jenom jednu větu k kolegyni, ono to je totiž strašně těžký, protože to vyhodnocuje úředník, který nemůže všem tématům rozumět. To znamená, já ho chápu, že on má jako vodítko tu projektovou žádost a teď kontroluje, jestli já píšu to, co jsem tam napsala. Jo? Čili já bych se těch úředníků jako v tom smyslu zastala, ale co s tím, protože kolegyně má 100%. Já mám příklad, a oba dva jsou mých chlapodárci, tak se omlouvám, a rozdíl mezi Grantovou agenturou České republiky a technologickou agenturou, kde ukáču přesně takhle, jak smíte udělat chybu a na začátku musíte vědět, co vám vyjde na konci. A ukáču, pokud neřeknete, jaká jsou rizika a kde počítáte s tím, že vám to bude lítat, tak to je vlastně jakoby ta chyba. Takže ono to jde, ty systémy jsou a už fungují vedle sebe. A nebudu říkat, s kterýma pracuji radši.
Já jestli můžu trošičku, já jsem tady za malé neprofesionální sdružení, kdy za asociaci rodičů a přátel zdravotního postižení dětí zpracujeme naše, vlastně náš klub Úsměv, je to vlastně zapsaný spolek, už funguje 25 let. My jsme s těmi rodiči prošli dlouhou cestu, společně jsme se stárli a protože vlastně jste neprofesionální, nikdo za to nedostává žádné peníze, tak my máme možnosti, jako opravdu si můžeme dovolit chybu, řeknou nám to právě ty rodiče, kterým tu podporu, tu péči jako poskytujeme. A vlastně takový ten ukazatel toho, jestli ty rodiče jsou spokojení a jestli ty naše aktivity jsou pro ně přínosné, je to, že se nám hlásí a na ty naše aktivity stále více a více dětí. My jezdíme na psychorehabilitační kurzy, nám jede 60 lidí. Nejsou to jenom děti. My pracujeme s velmi těžce postiženými dětmi, takže pracujeme s celými rodinami, protože když je to těžce postižené dítě, tak to nezasáhne jenom to dítě, ale celou rodinu, širší rodinu, sourozence. Takže opravdu to takhle máme a snažili jsme se, proto jsem teda tady taky vystoupila, protože tady říká, že není malých projektů, snažili jsme se, aby jsme mohli tu péči rozšířit, tak jsme se zapojili do té výzvy. Bylo to velmi, velmi pro nás náročné, protože jak říkám, jsme neprofesionální, zkusili jsme, jestli by nám někdo neporadil nějaká projektová kancelář. Ano, za 65 tisíc. Ne. Nemůžeme, tak opravdu chci říct, že celý prosinec jsme v tom jako leželi. Nakonec jsme vymysleli takový malý projekt, jo, péče a aktivní život, který měl opravdu jako podporovat ty pečující řadu propojených aktivit směřujících do oblasti právě to, v čem jsme už jako profesionálové za ty práce. Do oblasti trávení volného času, do oblasti školství, já profesně jsem speciální pedagog, který jako pracuje ve speciálním pedagogickém centru. Takže tohle to všechno. Já se dívám na hnutí, ale já chci vás udělat na přestávku. Jenom bych vás poprosila, abyste dokončila myšlenku, abychom mohli shrnout. Takže jenom jsem právě chtěla říct, že je někdy jako složité se dostat do nějaké té sféry podpory finanční a je potřeba takových lidí, kteří dlouhodobě v podstatě bez nároku na odměnu pomáhají těm lidem překonávat poměrně složitou životní situaci, protože bohužel někdy u dětí s těžkým zdravotním postižením prostě nedojde k tomu zásadnímu zlepšení. A my právě se snažíme, aby i když mají takovýto těžký životní úděl, nebo jak to říct, tak aby prostě prožívali šťastný život. A právě těmi všemi aktivitami my směřujeme, aby prostě měli radost života, aby ty naše aktivity, které pro ně připravujeme, ten jejich život nějak rozradostně. Moc děkuji za váš příspěvek, za to, co děláte. A protože už uběhl čas, který jsme měli vyhrazený pro tohle diskuzi, tak mi dovolte, abych ještě předtím, než poděkuji všem vystupujícím, tak abych shrnula to, o čem jsme se vlastně tady bavili. Tady zaznělo, že existují určité už ověřené metody toho, jak podporovat rodiny, jak podporovat rodiče a pečující, a že dokonce existují i tzv. Cost-benefit analýzy, které vlastně ukazují, že se stát vyplatí investovat do jejich rozvoje, případně do jejich adaptace a šíření, protože to přináší velkou úsporu ve státních výdajích. Mluvili jsme tady o tom, že aby byla evaluace úspěšná a aby vlastně té efektivity bylo dosaženo, tak je třeba strategie vlastně na všech úrovních, nejenom na straně poskytovatelů, ale i na straně vlastně toho zadavatela a toho, kdo ty služby financuje. A také jsme se tady bavili o menších organizacích, které vlastně poskytují své vlastní programy a které se snaží ze všech sil vlastně zjistit, kde můžou postupovat lépe a pak ty své programy vlastně rozvíjet v tom měřítku, jaké ty programy poskytují. A co jsme možná ještě tolik neakcentovali a co mě taky přijde důležité zmínit, je právě nutnost spolupráce jak státu, tak a poskytovatelů, tak i vlastně akademického sektoru. My vlastně potřebujeme odbornou podporu v tom, jako poskytovatelé i vlastně jako stát.
abychom věděli, jakými metodami máme tu evaluaci provádět, protože právě ty náročné dvojitě zaslabené studie, které jsou nejkvalitnější nebo nejlépe prokazují tu efektivitu, tak to opravdu vyžadují rigorózní vědecké metody. A zároveň by tyhle metodiky měly být postavené na nějakých ověřených vědeckých konceptech, nikoli na nějakých dojmech a na tom něčem, co se zdá, že funguje. Takže doufám, že tenhle workshop nebo ta diskuze pro vás byla užitečná a zajímavá. A moc děkuju vám všem, kdo jste jednak přišli a pak zároveň tady diskutovali, za vaše příspěvky, za vaši zkušenost a odvahu, že jste tady s tím vystoupili. Díky moc.